Česko skrývá temná tajemství, místa, o kterých většina lidí nikdy neslyšela. Připravte se na mrazivou cestu do hlubin strachu. Houska, hrad, pod níž se prý otevírá brána přímo do pekla. Staré legendy varují před tím, co se skrývá uvnitř. Kostnice Sedlec, místo, kde stovky tisíc lidských kostí tvoří děsivé umění. Tichá připomínka pomíjivosti života. Lesbor u Domažlic, zde se lidé ztrácejí beze stopy a nevysvětlitelné jevy jsou na denním pořádku. Šepot v korunách stromů. Zámek Zvíkov, elektronika tu selhává, kamery se sami vypínají. Neviditelná síla ovládá toto prastaré sídlo. Jeskyně Býčí skála, dávné obětní rituály zanechaly v jeskyni temnou energii. Ozvěny minulosti stále zní. Javoříčské jeskyně, návštěvníci slyší děsivé hlasy v noci. Co se skrývá v hlubinách podzemí? Hrad Sovinec, stíny na hradbách a nevysvětlitelné jevy. Dávné legendy ožívají v temných chodbách. Branišovský les, nejslavnější strašidelný les v Česku, kde se nikdo necítí sám. Zdejší energie mrazí. Petrovy kameny, prastaré čarodějnické místo s temnou historií. Cítíte tu sílu, která mrazí až do morku kostí. Ústevny, zde se prý zjevuje postava v bílém. Varuje před neznámem, nebo láká do záhuby. Chceš další děsivá místa z Česka? Sleduj Fakt Zone.